Strana 16, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Takže se podívám na úlohu A. 1 kg jablek stojí 20 korun. Kolik korun stojí 9 kg jablek? Tak krátký zápis. 1 kg stojí 20 korun. Do zápisu nemusím psát, že to jsou jablka kolik korun stojí 9 kg. Takže 9 kg. A to nevím, kolik je. Vezmu si pravítko, potrhnu zápis a už uvažuju, jak to vypočítá. Takže já vím, že 1 kg stojí 20 korun, ale já těch kg kil kilogramů chci 9. Takže 20 krát 9. 2 x 9, 18, 0 k tomu. Takže je to 180 za 9 kg jablek. Já zaplatím 180 korun a podívám se i hned na řešení. Tak, ano, příklad 20, to je cena 1 krát 9, protože chci 9 kg, 180, a vy si dopíšete odpověď: 9 kg jablek stojí 180 korun. Tak, teď si vemte tušku a papír a sami si zkuste Bčko a Cčko. na chvíli přerušte video a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak máte? Poctivě vypočítaný? Doufám, že ano. B1, čokoláda stojí 15 korun, kolik korun stojí 8 čokolád? Takže zápis by vypadal 1 čokoláda 15 korun, 8 čokoláda nevíme. Příklad 15, Krát 8, čili cena 1 krát počet. Jo, takže jak to, že 10 krát 8, 80, 5 krát 8, 40, 80 a 40, 120. Jo, takže za 8 čokolád zaplatíme, čili 8 čokolád stojí 120 korun. Jo, máte? Bezva. Podíváme se na C. Jeden okruh závodu měří 60 metrů. Kolik metrů měří 9 okruhů? Takže zápis. Jeden okruh 60 metrů, 9 okruhů. Otazník nevíme. No a kontrola. Jeden okruh krát počet okruhů. 6 x 9,54, 0 s tím 540, takže závod, který měří 9 okruhů, měří 540 metrů. 9 okruhů závodu měří 540 metrů. Byli jste úspěšní? Vypočítali jste dobře? No, tak bezvadný. Takže v tom případě vy už umíte ve slovních úlohách použít výpočet více stejných dílů z jednoho.